Pane Hašku, jak sladce vám chutná toto vítězství proti vedoucí Plzni? Tak nám chutná sladce každý vítězství, protože každý vítězství je dosáhnout vítězství ve lize je vždycky složitý. A my si vážíme každýho. Samozřejmě, když porazíme vedoucí mužstvo tabulky, tak to je skvělý, protože my jsme zatím takovýhle opravdový úspěch, matatelný, se nám nepodařilo udělat, takže dnes ano. A ještě navíc jsme dali 5 gólů, protože my moc góly nedáváme. Dali jsme 5. V podstatě nemám slov. A dneska ten zápas je velmi složitý hodnotit, protože to byl takový blázinec, především v prvním poločase, že jsem hrozně moc musel přemýšlet, co mám hráčům vlastně říct. A přiznám se, že jsem měli trochu obavy po tom, co jsme dostali gól na 4-2, že je před náma ještě 45 minutovka, ale tím, jak jsme dali gól na 5-2, tak už jsem věřil silně, že se nám podaří zvítězit. Podali dnes vaši svěřenci výkon na hranici svých maximálních možností? Tak ještě nám zbývá vyhlásit. Určitě se to přiblížilo, naše hra dopředu, hranici možností. Směrem dozadu bych řekl, že ne, protože Plzeň dala 2 góly a měla ještě celou řadu střel, příležitostí centrů do pokutového území nebezpečných, takže dopředu ano, dozadu ne, většinou to bývá naopak, ale mě by nevadilo, kdyby jsme místo 1-0 vyhrávali 5-2, ale tak, takhle se to úplně hrát podle mého názoru nedá a i nadále budeme vycházet z toho, že chceme dobře bránit. Už 8krát po sobě jste vystřídali po prohře výhru a obráceně. Je to nějaká vaše interní hra? Tak my jsme nejradši vyhráli každý zápas, ale super většinou taky, že jo? Takže daří se nám teď na jaře vyhrávat doma. Máme 4 zápasy, 4 vítězství. Ale moc rádi bychom taky uspěli konečně venku, tak snad se nám to podaří hned v příštím zápase.